Česko-Slovensko má talent odstartuje už za pár minut. Z Národního divadla, kde se natáčela první série, jsme se tentokrát přemístili do Národního muzea. A to i přesto, že je od začátku července veřejnosti uzavřené. Když divačky VIP zpráv prochází pod rukama našich odborníků proměnou, vzbudí to u vás vždy velké reakce. A proto je tento díl opravdu speciální. Rozhodli jsme se, že náročné zkoušce vystavíme i samotné kadeřníky. Show Československo má talent bude i letos stát za to. Teď vám odtajníme malou ukázku. Tady je. Československo má talent začíná už opravdu za okamžik, tak nikam nepřepínejte. My se uvidíme i zítra. Na viděnou.